Ahojičky, já jsem Honza a vítám vás u dalšího videa. Tentokrát jsme v Městském divadle v Brně na muzikálu Limonádový Joe nebo Limonádový Joe. Tento muzikál, jak by se tomu tak dalo říct, trvá 2 hodiny a 20 minut přestávka. A teď máme ještě nějakých 8 minut do začátku. A ještě tady podle mě orchestřiště. Když jste nikdo nevěděl, jak se tomu říká. Jsme v prvním řadě, jak můžete vidět. A jako by to být 700 lidí. Takhle a tento muzikál, doufám, tak můžu říkat, je český, to už jsem říkal, a premiéru měl v roce 1964 a byl to film, prostě jsou tam i písničky ze známých filmů a pasáže ze známých filmů, takhle, které všichni známe. A jako vážně tolik lidí. A to bylo lidičky pro dnešní video všechno. Já se vám loučím, omlouvám se za ten hluk a že mluvím tak blbě. A nezapomeňte dát like, odběr a komentář a u dalšího videa lidičky. Zase čau.